Takže máme odstartované, jako jsem říkal, Evropský šampionát, před právě před chvílí jmenovaným Michalem Šmaherem ze Slavie Praha a třetí jeho loni vítězský Milan Hrazděra. Ten ovšem na startu letos letos jsme říkali 9.08.79, mimochodem byl borec, který nás bude reprezentovat na mistrovství do vrchu. Velmi zajímavou tvář je také Jáchym Kovář z Dukly Praha 315. Ten také je jedním z těch, kteří budou startovat na Evropském šampionátu lékařů. Dále máme startovní poli Daniel Kolmár z Plzně, Martin Kostohodis ze Spartaku Praha 4, Sušický Pavel Štěpánek, Adam Gauda z domácí letéře Třinec, stejně tak jako Marek Cina z Třince, Vojtěch Kudluk z Hranice, Pavel Hladík ze Pardubice, David Kovář z Univerzity Brno, Jan Šíp ze Slavie, Andřej Sandra z Moravské Třebové. Dále Luboš Geisel, ten má osobní rekord 9.99 v minulých letech, to zatím 9.32, konce ten stýl se kolikrát neběžel. Olejníček, to jsou borci na prvních 3 místech, ale samozřejmě závod se teprve rozbíhá. No, my se určitě budeme těšit na to, že konečně letos uvidíme čas pod 9 minut, zatím se nám to nepoštěstilo v českých tabulkách, říkali další 9.06.28, právě ten zaběhl jmenovaný Lukáš Olejníček. Rekord mistrovství, ten má ještě mnohem kvalitnější hodnotu samozřejmě, 8.37.92, má národní rekord, ten má vůbec zatím pro současnou kategorii běžců rozstřižnou hodnotu drží Dušan Moravčík z roku 72 a je to 8.23.8. A David Foller, to je teď první 5 tohoto závodního pole. Zatím stále statečně pardubický běžec, přímo běžecký dělník, který je velmi sympatický tím, že se netváří s žádným závodem a skutečně běhá všechno pěkně od podlahy. Se udělal toho tempa. Takže s tím Kovář, Olejníček, Šmahel a Foller. To je první 5. No, tempo se stupňuje. Takže Olejníček zachytil tempo mezi Janem Jakým Kovář. Už trošku ztrácí. Ne, pro zlato! Jo!
zrychluje. Nejbližší časový hodně třeba můžeme říci, jaký ten čas skutečně je. Ale Jan Slovenička jednoznačně na čele. Tak jestli je třeba někomu zapreskovat, aby to každopádně udělal, už který máte před sebou Lukáše a má šanci se na chvilku zavěsit a trošku to větrání tak trošku na linička. A vidíte, že to bude ještě velmi zajímavé. Honza Janů se stále bez problémů drží brněnského borce. Čím jak se oba stupňují, tak se samozřejmě vzdalují od Jáchyma Koláře a tam teď ještě se snaží Šmanel společně s Geislem něco vymyslet do ty poslední 500. Ale nečekají. Jednoznačný souboj zlaté. Teď se můžeme těšit na hodně rychlou čtvrtku. Kovář třetí, Šmanel čtvrtý. Teď je tam domácí Chraščejana. V páté pozici. Podívejte se na ten souboj Olejníček Janu, tak to je fantazie. Jej, tak to byla velká škoda pro Honzu Janu, tam na té překážce bohužel jako pokrok. No, kolize s překážkou to pravděpodobně rozhodlo. Takže sice se na to potřebuje se držet v 10, ale to je si to určitě velmi těžké pro Honzu Janu. Takže cílená rovinka, Lukáš Olejníček potvrzuje roli největšího favorita společně s tím Honza Janu, sympatický výkon borců. Předtím ještě Jakub Michal Šmahel, ale teďka prostřed atakován domácím borcem a pravděpodobně kamera to rozklíčuje, ale Marek Krašcina na místě pátém. Luboš Gajson dobíhá šestý. Tak krásný závod na Stýflu a gratulace všem borcům.